Martin Dejdar v Hemendexe, Rádia Express. Pekné ráno. Dobré ráno. Pekné ráno. Martin, ako to je? Vy prídete na Československo má talent, ste jedným z porodcov, čo je veľmi dôležitá úloha. Ste tu dve hodiny pred prenosom a po prenose prcháte do Prahy. Ako to je? Jezdím většinou den předem, to znamená v sobotu. Se přesouvám do Bratislavy a jezdil jsem vždycky zatím po tom přímém přenosu večer, ale tentokrát jsem tady zůstal. Až do pondělka. A v pondělok? V pondělí ráno hned srám do auta a mažu pryč. Dobre, to je také krátke stretnutie so Slovenskom. Chodíte inak bežne na Slovensko? Máte nejakú obľúbenú kaviarňu v Michalovciach alebo chodíte na nákupy do Lučenca? A to skôr Vysoké Tatry, nie? Svidník je úplne super teraz. Áno, áno. Tam opravdu je cestu obľúbenú kavárnu v Košicích na námestí, ale je to z ruky malinko. No. Uh-huh. K tomu hokeju ste sa dostali v ráji kvôli nejakej úlohe? Ste začali hrať hokej? Áno, to už ste byla na svete. To bylo seriál. Poslední sezóna, to bol seriál Český televize, to je 6 let. 6 let zhruba. To 6 rokov hráte hokej, tak vás to chytilo? Uh-huh. Že ste v podstate ja som jako, tak trošku jsem bruslil a to mě všechno naučil můj táta, což byl základ pro to vůbec v tom hrát. Že jo. To je, těžko můžete hrát hlavní roli hokejisty, kdybyste neuměl bruslit. I když Dá sa to. Počítačová grafika dokáže zázraky. Aj Vladimír Putin už hral teraz s Makarovom cez víkend, takže všetko sa dá. Vyzeralo to síce strašne, no. Ale... ale dá sa. Takže to bylo vlastne díky tomu, no a protože my sme byli v podstate rok pořád na ledě a mne potom přišlo škoda, nebo víc nás bylo, co jim přišlo škoda to opustit a vypadnout z toho, když jako člověk cítí, jak se zlepšuje, což je vždycky u toho sportu hrozně zajímavý. A bylo to samozřejmě díky tomu, že jsme skutečně dnes a denně byli na ledě celý léto, kdy jsme točili vlastně v Liberecké hale 10 hodin třeba denně. Tak to už jako cítíte i ty pokroky, víc vás to baví, když ten sport člověk tomu trošku rozumí. No a tak jsme si říkali, sakryš, to by stálo za to v tom pokračovat, neskončit jen tak, no a zas jiný idiot, než já se toho neujal, že jo, tak jsem si to vzal na hrb, takže vlastně jsem si to mužstvo převzal a od té doby trénujeme a hrajeme. Perfektně. Prostě po vlastech českých i nečeských. A na Slovensko se chystáme, ale Žuro, ještě nebyla právě, že je bývalý hokejista. Já jsem hrával. Bývalých hokejistů, máme, nějaký bezvýznamný hryštěk. Naprosto bezvýznamný hrdina. Tři Stanleyovi prsteny, jo, a takový, takový prostě čudlaři. No a mohl by si Juro s vámi zahrať? No jasně, že by mohl. Ale lepší by bylo, kdyby Juro dal do hromady tým, který vyhrál proti nám, aby jsme přijeli. Dobre, toto my doriešime. No dobre, sa, no, u nás v rádiu asi 5 ľudí, ktorí by to zvládli. Ešte nám doslavili. Oni hrajú o polnoci, to neviem, že či sa... Nevadí. No? My hrajeme od 10 večer, v každou neděli máme tréninky v 10 večer, takže tak. My sme zvyklí. Vy ste porodca, nakoľko, ani nechcem povedať percent, ale nakoľko tam môžete povedať skutočne to, čo si myslíte a nakoľko to je predsa trošku taká hra produkcie, že máte túto, túto opatrne... Říct si môžete, co chcete, zcela svobodne. Mm-hmm. Jo. Pochopitelně, že výběr těch postupujících, neříkám vítězů, protože tam to už my stejně nemůžeme ovlivnit, ale těch postupujících je samozřejmě řízen i tím, co divák nevidí. To znamená, jaký vlastně ty lidé jsou, jestli jsou vůbec komunikativní, jestli vůbec jsou schopni, i když poprvé vám ukážou něco dobrýho, jestli jsou schopni přinést něco dobrýho i po druhý a po třetí. A to je teď vidět na těch semifinále, jo? Že vlastně se v těch předchozích kolech se vybrali lidi, kteří byli famózní a v těch semifinálech úplně zklamou, protože vlastně nepřijdou vůbec ničím. Lebo robia to jisté. Kontroverzný Slávik je taký, jako je na před kamerou, jako ho my vidíme, aj keď sa kamery vypnú. Samozřejmě, že je to svým způsobem, jsou to role. Jo. To preto sa pýtam, aby som... Teda... Či ho máš mať rada, hej? Ja tým... Mne samozrejme taký překvapuje to, že když mi známi a to, a to se ptají, jo, to je hroznej, to... No, je to role, no. Je to jako když prostě pan Chudík hrál toho doktora Sovu, no tak taky mu po 3 letech za ním lidi chodili, jestli by jim nevyléčil astma, že? Jo, je to prostě svým způsobem, je to blbý, jo, vůči tomu Jarovi. Ale já myslím, že on je natolik inteligentní, že s tímhletím se samozřejmě umí vyrovnat a nevadí mu to, že má tuhle tu roli, ale on takový samozřejmě není. Jo. No super. Jako jeho názory jsou prostě, můžou být i kontroverzní, ale takhle jako v soukromí by takhle se s nikým jako by nechoval, že jo. Nevím. Jo, to je... už víš. Víte. Prostě, okay. Ale on přesně taky musí vyvolat tu emoci u těch diváků. Proto ty lidi se na to dívají taky, jo. Proto jsou zvědaví, co z něj zas vypadne, jak koho urazí, jo. No, já jsem zvědavá, co z vás vypadne. Tak byste byli všetci taky ty milí, příjemný, tak je to vlastně nuda. K ničemu. Je to nuda, je to k ničemu, jo.